Vítejte u dalšího fotovoltaického videa a teďka to bude taky obecný téma a bude se zabývat tím, jak uzemnit fotovoltaické panely. Takže nazdár. Předem chci říct, že v tomto videu není nic jako návod. Nic vám nedoporučuju ani neříkám. Prezentuju pouze názory, které já si myslím, který jsou rozhodně špatné a vůbec to nedělejte tak, jak já vám to tady ukazuju. Panely máte na střeše a buď máte hromosvod, nebo tam nemáte hromosvod, a když máte hromosvod, máte dodrženou vzdálenost od hromosvodu a nemáte dodrženou vzdálenost od hromosvodu. Vzdálenost od hromosvodu znamená, na střeše máte nějaký panely a takhle vám tady někde takhle ze země vede hromosvod, takhle. Tady máte takhle dva jímače třeba a vy namontujete fotovoltaiku. Konstrukce fotovoltaiky, včetně rámu panelů, musí být vzdálená na vzdálenost S. Pokud tu vzdálenost S dodržíte, tak můžete použít jiné kategorie přepěťových ochran a pokud ji nedodržíte, tak se spojuje hromosvod s panelama. Vzdálenost S není dodržena v případě, že tady vám vede další, no jsem nakreslil blbě, tak tady jsou také panely, jo, když tady máte také tu konstrukci a tady vám vede další hromosvod, jo, tady vzdálenost S není dodržena, tady se musí použít HVI kabel anebo předělat celý hromosvod. Pozor, s hromosvodem se nemůže takhle, když budete mít, já smažu tady ten náhradní hromosvod, když máte tady někde také svod toho panelu a tady máte nějakou technickou místnost a když uděláte tohle a tady dáte to DC, tak v tomhle místě se vám kříží hromosvod s vedením a tam se taky vztahuje vzdálenost S. Mimochodem vzdálenost S se třeba vztahuje i na to, že vám takhle vede po fasádě hromosvod dolů a z druhé strany za tou zdí umístíte zásuvku, to taky nesmíte. Tam se taky počítá vzdálenost S. Toho si můžete všimnout, že když je nějaký dům a vede tam hromosvod, většinou bytovej, panelák podobně, a vede někde hromosvod, tak v tom místě nikde nejsou žádný zásuvky, vypínače, světla, nic. Jo, je to tam přidělaný a z druhé strany toho panelu vlastně nemůže být nic, protože tam máte taky tu vzdálenost. Je tam samozřejmě nějaký koeficient, všechno se to počítá. Vzdálenost S lze vypočítat, ale obecně lze říct, že se pohybuje v rozmezí 0. Když to bude nad 0,6 metrů, tak to většinou vyjde. Bo prostě kdyby tady byl hromosvodař, tak vám to vysvětlí. Pozor na to křížení s hromosvodem. Pozor na svod hromosvodu pod panelama. Tohle je prostě nejčastější chyba a musí to být vyřešeno. Hodně firem neřeší vůbec nic. Buď vám vyřeší vzdálenost, nebo vám to spojí, nebo se na to nějak vyprdnou, ale měla by se provést analýza rizik, to je v projektu samozřejmě, a mělo by tam být uvedeno návrh řešení, jo? Protože ono, když spojíte něco s hromosvodem, tak musíte mít už jinou předpěťovou ochranu, než když to nespojíte. Samozřejmě ideální verze je ta, že máte nainstalovaný hromosvod, nebo pleskosvod, nebo LPS. LPS je, myslím, Light Protection System. Je to anglický hromosvod. Nebo pleskosvod. Nebo, vole, udeří mi nějaký elektrika do baráku, nevybuchnu mi spotřebiče. Kdyby vás to zajímalo po lopatě, pokud máte střechu bez hromosvodu, bez LPS, a píše vám tuška, protože já jsem tady vykecal a přestala mě psát, takže tuška nepíše, vy si to jenom představíte, tady máte dvě panýlky, jo, ona se třeba rozepíše časem, ale jí zima, mně je taky zima, jo, máte tady panýlky, jsou pospojovaný, tady vám to takhle vede dolů. Co budete dělat, když nemáte hromosvod, nebo když máte hromosvod a dodrženou vzdálenost S, uzemníte panely. Píš. No, prostě došla tuška, žádný takový edukativní videa už nebudou. Takovou krásnou tušku vyrobenou s magnetem a bohužel jako mě vyschla teďka. A tady bude bitka, protože my nevíme, jak uzemnit panely. Jedni si odporují druhým. Tady vám střihnu takhle, tady budete mít katalog Dehn, výrobce přepěťových ochran, výstřížek z něj, to se dohledáte normálně veřejně na internetu, kde jsou ukázány tři způsoby dodržení S, nedodržení S, žádný hromosvod. Podle revizních techniků a hromosvodařů je toto špatně.
prosím pěkně, výrobce přepěťových ochran to má špatně, takže takhle se to určitě nemontuje podle, já jsem se fakt snažil, jo, oslovil jsem několik lidí a každý měl jiný názor. Takže takhle se to opravdu nemontuje, jo, takže výrobce něco vymyslí, takhle to navrhne, ale takhle se to nedělá. Alternativní řešení, jak to udělat je, když máte bez hromosvodu třeba, tak vy takhle pospojíte ty panely, jo, tady nějakým tím zeleno-žlutým, 16-kou ideálně, takhle to stáhne dolů a tady zatlučete takhle 3 dvoumetrový kolíky, takhle to tady pospojíte a uděláte bod uzemění. To znamená, když vám do toho práskne nějaký mini blesk, protože velký blesk asi bude hodně naštvaný a tohle uzemění asi pro ně nebude jako ideální, tak on jako se ten, prostě to přepětí se svede jako taky do té země a ty rámy panelů jsou uzeměný. To mně přijde jako docela fajn varianta. Nadále pak takhle vyvedete tu DC a tady si dáte přepěťovku. V katalogu Dehn to máte, ale katalog Dehn je špatně, jo, podle některých. Tahle metoda se mi líbí jako ze všech nejvíc, jo, budeme se bavit o tom, co se mi líbí. Pak je tu další metoda, samozřejmě, která je špatně a praktikuje se například v Polsku. V Polsku mají totiž jiný blesk, představte si to. On ten blesk totiž je takový chytrej a on pozná hranice s Českou republikou a s Polskem a když jde třísknout do baráku v Polsku, tak tříská úplně jinak, než když jde třísknout do baráku v Čechách. Pozor na to, jo, to je jako, já nevím, jako předpisy dopravní, jo, tak řidič jede do Polska, seznámí se s tamními předpisy a jezdí podle tamních předpisů, ne podle těch svých, jo, takže řidič by se měl přizpůsobit, jo, i Německu třeba jezdí jinak, jo, tak úplně stejně funguje ten blesk, jo, on si přečte, on si veme mapu, odevře si Google třeba a najde si ten balák, kam chce udeřit a říká, aha, to je v Polsku, tam musím udeřit jinak, protože v Polsku mají jinou ochranu před úderem bleskem. V Polsku dělají to, že všechny ty panely pospojí 10 zeleno-žlutým a svedou to do, takhle vám to navedou do baráku, tady ke střídači, tady vám dají svorkovnicu, na tu to takhle navedou, tady bude 10, takhle vám to 10, tady je střídač, tady bude hlavní domovní rozvaděč, takže tady vede taky ta 10 a z hlavního domovního rozvaděče vám to jde do EM, do elektroměrového rozvodiče a jo, to jde 6. Takže tohle takhle, tohle to tam vůbec nenamontujou. Jo, takhle vám to namontujou v Polsku, úplně běžně to takhle vede. Takhle se montuje hodně fotovoltaik, nejen v Polsku, i u nás. Udělají prostě tohle pospojení, pak to dají do hlavního domovního rozvodiče. Všimně burst, který kabel vede ven. Zajímavý. Je to jako takový hezký, jako tady by měla být česná, no, nebudu se k tomu vyjadřovat, takže tady je ta ekvipotenciální svorkovnice, tomu říká, jo, to je taková ta kostka s kusem tý, měděná šína prostě s šroubečkama nejčastěji, nebo s matičkama, připojují se k tomu věci, jo, takže polský blesk ví, že tady prostě Poláci to zapojují takto, taky to zapojují některé firmy u nás, za tím elektroměrákem, vám to jde sem. Ježišmarja. No, do nožovek. A tady vám to vede na uzemění elektroinstalace. Když se to montuje ponovu. Když to máte namontovaný po staru, tak to jde takhle. Tohle se jmenuje MET. A nebo HOP. Hlavní ochranný pospojení. Tady tahle věc. A nebo Main Earthing Terminal. Anglicky. Správně by se odsáď měla natáhnout šňůra takhle sem 16 nebo 25 dle výpočtu. Takže tohle to všechno, co jsem vám tady ukázal, je moc nádherný, ale já jsem zjistil, že prostě potkáte jednoho týpka, který dělá prostě tyhle fotovoltaika, takhle se začne vztekat, neřekne vám nic, řekne vám jen, že si u něj máte objednat projekt a že podle projektů a to, a když chcete poradit jako nějaký, jo, teďka ukážeš mu v obrázek od Dehnu, no to v žádným případě nemůžou být rámy panelů spojený s svorkovnicí u střídače a s hlavním domovním a s elektroměrem na tenhle ten met. Přitom tak to jako má nakreslený Dehn, protože když ti práskne blesk do panelů, tak ti to vleze do bráku. Na střechách bez
V Hromosvodu to třeba Solican řeší tak, že neinstaluje pospojení panelů a neinstaluje ani žlutožilený vodič jak dovnitř, tak na žádný uzemění. Prostě Solican neuzemňuje nic. Solican považuji za jednu z nejlepších firm na fotovoltaiku, takže bych předpokládal, že Solican to má všechno ověřený a má to také správně. Což by mě zajímalo, proč to Solican takhle dělá, protože když čapnete rukou na ty panely na té střeše, tak vám nakoupou, protože je na nich asi 140 V AC. Proč? Protože máme, panely jsou galvanicky spojeny se sítí přes usměrňovač a za usměrňovačem se prostě vytvoří 140 V proti kostře. Je to z toho důvodu, že tam pracuje usměrňovač a jednou je tam fáze, jednou je tam nula. Ono se to tak jako nějak průměruje a je tam prostě měřákem naměříte nějaký 140 V. To znamená, že se fakt často stává, pokud máte u střešního okna například, jo, a došáhnete na ty rámy panelu a vy si šáhnete na ty rámy panelu, které nejsou uzemněny, tak dostanete jebačku. Fakt dostanete šoka, normálně se to stává a je to běžný, protože panely nejsou uzemněny. Píše mi fakt hodně lidí, že ho kopou panely, říkám, musíš je uzemnět. Jo. Hodně píšou, že když neuzemní střídač, tak panely nekopou, ale kopou spotřebiče. Říkám, musí to být uzemněný. Střídač se zemní vždycky, jo. Střídač je tady prostě zapojený, to tady je tak jako provedený, je to všechno nádherný, všechno je to podle norem, akorát vám nikdo neřekne podle jaký a proč. Máte to v každém projektu fotovoltaiky, je napsáno, no nějak se to prostě jmenuje ten výpočet, já ho nevím, protože mi to můžete upřesnit. Pokud by někdo chtěl dát tady takhle divákům vám, abyste se mě na to nemohli ptát, někdo, kdo je fakt od oboru a bude se stát za tím, jak se uzemňují fotovoltaické panely, nějakou přednášku, tak mu nabízím tady prostor a může jí předníst, protože mě vždycky všichni vynadají, že to říkám blbě, že vůbec o tom neumím, že vím absolutní hovno a když se jich zeptám, jak to má být správně, tak buď mlčej, alebo mi napíšu, ať si na to, ať si nějaký projektanta seženu a nechám si udělat na tu fotovoltaiku projekt. Jo, že prý obecně to údajně nejde poradit. Mě by zajímalo, když to nejde obecně poradit, jak sakra, z čeho vychází takový projektant týhlenství ochrany, když to obecně nejde poradit. Když on musí vycházet z nějakých obecných rad, jak se to má dělat. Jo, z nějakých norek. Několikrát viděl v hromadách smluv, že ochrana před bleskem je záležitostí majitele. Pak vám taky dokážu napsat do smlouvy, že malina, že fotovoltaická elektrárna, zdravím do maliny, malinu nikdy nebrat, stejně jako Schulingry, zdravím do maliny, to, co jsem vám chtěl říct, jo. Součástí smlouvy na malinu, jo, od maliny máte smlouvu, a ve smlouvě není uvedeno, že oni se zavazují připojit elektrárnu do sítě. Smlouva o nich končí tím, že vám namontujou fotovoltaiku. Oni vám nemusí namontovat ani funkční fotovoltaiku dle smlouvy. To jsem zase odbočil, už to má 20 minut. Takže jsem chtěl poděkovat členům. Vám všem děkuju, protože mě podporujete, umožňujete mě tvořit, i když teď na to nemám náladu, protože všichni mě akorát tremcaj a nikdo mi nechce poradit. Mám toho hodně teďka, budeme se, vrhneme se na fotovoltaické elektrárny. Našetřil jsem hromadu peněz a koupil jsem střídač, můžete se těšit, budeme se na něj dívat. Ještě furt v krabici. Chci rozjet novou sérii videí. Neprozradím vám novou sérii videí. Ale určitě budete mít video dokončení fotovoltaického ohřevu boileru. Já jsem zapomněl poděkovat taky milion pedákům, kteří jsou tady celou dobu přes obrazovku. Zvlášť. Děkuju všem, kteří jste tady napsaní. Doufám, že jste tam všichni. Dokončíme si boiler, objedná se na to komponenty, prostě za to utratil peníze. A ukážeme si krok po kroku fotovoltaický ohřev v boileru. Bez randa. Bude sranda. Nebude v něm přepěťová ochrana, což mě sere, ale přepěťová ochrana stojí peníze a já peníze nemám. Dáme tam AC přepěťovou ochranu, abyste všichni posrali. Takže tady máte tohle, bohužel revizáci se mi tam všichni hádali, když jsem to chtěl zjistit. Tak jeden mi řekne to, druhý mi řekne tamto, třetí mi řekne zase něco jiného a co já si z toho mám odníst. Osobně se mi nejvíc líbí to, že panely se uzemní na zem, protože když do toho flákne blesk, tak on vám prostě vám to svede do země a už jenom malý přepětí vám půjde tady sem, tady máte samozřejmě přepěťovou ochranu a teď se vám to svede takhle přes to všechno domů.
Když vám třískne blesk do, když vám třískne blesk do fotovoltaického systému, tak se můžete rozloučit se střídačem. A možná se můžete rozloučit i s BMSkou baterií. Baterie jako samostatný články, ty by to měly přežít, ale musí se to řešit okamžitě. Pokud máte něco poškozeného bleskem, baterie teda hlavně. Pokud vám baterie poškodí blesk a tváří se jako mrtvý, tak ty články, ty blesk nepoškodí. On poškodí jenom tu elektroniku, ta elektronika vlivem toho, že bude ve špatném stavu, tak může poškodit ty články. To znamená, že když máte prostě nějaký baterky poškozený bleskem nebo nefungují, přestanou fungovat, tak víte, komu je máte poslat, že jo? Děkuji fanouškovi, který mě zaslal, poskytnul donate hromady baterií, já se v nich teďka tady potácím, budete mít takovou právě ukázku recyklace baterií, jo? Líbí se mi to víc než systém SolidSun, který nemá uzemněný panely kopou a je to natažený do střídače přes připěťovku. To se mi nelíbí. Takže tohle by bylo k videu vše. Když dáte like, potěší mě to. Můžete mě dát odběr, bude mít 50 000 odběratelů, mám pro vás převratný revoluční objev za 50 000 odběratelů. Takže můžete dát odběr. Ne, můžete, musíte. A těch máme víc. Dejte like, pokud se vám to líbí, sledujte další videa z této série a slibuju, že mě fotovoltaika začne třeba i víc bavit. Jsem takový trošku teďka hromadu věcí, ale připravil pro vás tu ostrovní fotovoltaiku, budeme se tomu podrobně věnovat. Kdo sleduje streamy, hlavně pro členy, a i v čtvrteční streamy dva byly, tak jsme tam dělali třeba baterie do fotovoltaiky a podobně. Neflákám se, ale nestíhám. Teď jedu montovat, ne fotovoltaiku, ale elektriku a natočím vám jenom takový srandovní video. Proč vám to říkám? Protože jsem idiot a natáčím 25 minut 6 minutový téma. Takže toto tam nebude, toto bude třeba v dlouhý verzi pro členy, protože chudáci nic nemají. Ahoj!